No, takže jdeme si zahrát nejhorovější Minecraft a oh no! A tohle bylo docela děsivé. Aha! No, takže tak. Kdo sleduje seriál Karého, tak ví, že tady tohle kaple, tohle červené, tak to tak ví, že tam má být taková červená kapka krve, aby se to prostě pustili a máte se v nějakém světě prostě. Není tady už? Prosím, že už to není. Tak jdeme. Vypadá, že už to není. Ještě si máme železo. Kde to máme? Tu bylo hromada kotlů, vážně několik. Tak. A jdeme. Bojím se docela každého zvuku a je tady docela dost velká ozvěna. Víte lidi? No, takže se vytěžu na strom. A já musím do vody, protože je vedro. Tak. Už vylezem. A jdeme. A tady tenhle strom, kdyby něco, tak jsme těžili, jo. Dvák. Wow. Tady jsem se lepil. A tady jsem se lepil. Kdo viděl, tak tam byl, nebo tam tak tam byl něco, tak tady tam mám 500 životů. No, takže tak. A jdeme sem patnout a jdeme. Jo, mimochodem
Mimochodem děkuji všem, kdo mě odebírá. A odebírejte i Seria Karyho, prostě všechny velké youtubery, všechny odebírejte. A taky bych jsem poprosil jedného kámoše, jmenuje se nějak Eli, nebo já vám to napíšu, já vám to prostě dávám to do popisku a dejte mu také prosím odběr, moji fanoušci, dejte mu odběr. Chce mít 1000 odběratelů, tak řeknu to dobře, chce mít 1000 odběratelů, víte? A byl bych rád, když byste ho v tom podpořili. A ty, který říká furt hi, tak mě neprovokuj, protože teď natáčím video. Tak neříkej furt hi. Docela mě to provokuje. Tak a lidi, já to budu dávat na menší kousky a teď to vypnu a natočím vám zase další video, jo? Tak čaute.